jeden. Tak. Tak mě neignoruj. Cože? To je tak halus, když koukáš do ty webky. Dobrý den. Dneska Tvoje vás vítám oči se na mě na velmi show. hezky koukají. Dneska vás vítám u televizního seriálu číslo 3 Jak se stát Gertrudou. A dneska vám to poví Gertruda Valina. Takže ahojky, já jsem Valenečka Malenečka. A můj život je velice těžký. Chápete to? Když se narodíte jako Gertruda, tak to je velmi složité jak pro vaše friendy, tak pro vaši rodinu, tak pro vaši zvěřinu a tak. Protože se na to vás drž hubu. Protože se na vás všichni koukají jak na něco, co nejste. Prostě chápete to. Vy jste Gertruda a oni se na vás koukají, jako kdybyste byli normální člověk. Ale normální člověk je úplně nudný. Všimněte si mého důležitého hlasu. Mluvím jako Gertruda, ale v tom není žádný problém. Problém je ve vás, protože vy si to vykládáte. Prostě se smířte s tím, že já nejsem normální člověk, ale že do prdele jsem Gertruda, že prostě jsem někdo jiný, že prostě nejsem jako vy. Takže asi tak vy, mamlasové. Děkuji, ale tohle je show o tom, jak být Gertrudou. Ne o tom. Tak jo, tak znovu. Tady je návod na to, jak se stát pravou Gertrudou. Číslo Nejdřív si 1. musíte koupit push-up podprsenku. Jak vidíte, dělá to hezčí kozy. A prostě... Ne, tak to ne, to jsem... To jsem se spletla. Prostě... Musíte... Tohle není show, jak být děvkou. Tohle je show, jak být Gertrudou. Kluci, nezapomeňte na to, že kozy bez podprsenky vypadají úplně jinak. Číslo 2. Co mají udělat, aby byli Gertrudou? Stáhnout si clownfish. Protein spit. Jo, nebo Skype, vy A idioti. stáhněte si tím